tak já podporuji Zdeňka Hrabu v jeho kandidatuře do Senátu. Je to člověk, který prokázal již své kvality v komunální politice jako místostarosta Říčan, ale také i v zastupitelstvu Středočeského kraje. Zároveň jako advokát a učitel by si jistě našel tu správnou oblast, ve které by mohl své profesní znalosti dokonale uplatnit. Věřím, že Zdeněk se do Senátu probojuje a bude tak například i pomáhat místním zastupitelům při řešení jejich problémů, tedy i těm našim zde v Benešově.